Velice dramatický byl poslední závod M Photofast Cupu mistrovství České a Slovenské republiky v autokrosu v divizi 3,5 cm. Ten se jel v Předloží. První 2 místa v šampionátu už byla předem jasná, ale o třetím se mělo rozhodnout právě tady. A podívejte se, co přehnaná snaha dokáže. Štětina a Balcar vyrazili mezi diváky, no a Balcar tam zůstal až do konce. To ale nebylo všechno. Kromě Bartoše měli naději na 3. místo v mistrovství i Štětina a Číp. A tak mezi nimi to v závodě skutečně pěkně jiskřilo. Až to nakonec skončilo takovouhle melou, takovouhle spouští. No a pak už Karel Havel jen v klidu potvrdil dalším letošním vítězstvím, že byl v tomto roce opravdu nejlepší. Jiří Bartoš z týmu IFC Verimex dokončil druhý a tímto svým druhým místem si zajistil mistrovský bronz. No a Jaroslav Hošek z týmu M Photofast si naopak 3. místem jistil své absolutně druhé. No a to jsou ti 3 nejlepší. Mladé fronty, pozor!